Balada o očích Topičových. Utichly továrny, utichly ulice, usnuly hvězdy okolo měsíce a z města celého v pozdní ty hodiny nezavřel očí svých jenom dům jediný. Očí svých ohnivých, co do tmy křičí, že za nimi uprostřed strojů pák kotlů a železných tyčí, dělníků 10 své svaly železem propletlo, aby se ruce a oči jim změnily ve světlo. Antoníne, topiči elektrárenský, do kotle přilož. Antonín dnes, jak před léty 25, železnou lopatou otvírá pec. Plameny rudé stad syčí a letí, ohnívá výheň a mládenec. Antonín rukama jež nad oheň stuhly přikládá plnou lopatu uhlí a že jen z člověka světlo se rodí, tak za uhlím vždycky kus očí svých hodí. A oči ty jasné, modré jak květiny, v pramencích drátů nad městem plují, v kavárnách, v divadlech, nejraději nad stolem rodiny radostná světla se rozsvěcují. Soudruzi, dělníci elektrárenští, divnou ženu mám. Když se jí do očí podívám, pláče a říká, že člověk jsem prokletý, že oči mám jiné, než jsem měl před léty. Když přišla se mnou k oltáři, jako 2 pecny velké a krásné byly. Teď prý jen v talířku prázdném mi na tváři, po nich jen drobinky 2 zbyly. Smějí se soudruzi, Antonín s nimi, a uprostřed noci s hvězdami elektrickými na svoje ženy si vzpomenou na chvíli, které si tak často dětinsky mysleli, že muž přišel na svět, aby jim patřil. A Antonín zas, jak před léty 25, jen těžší lopatou otvírá pec. Těžko je ženě vždy porozuměti. Má jinou pravdu a pravdivou přec. Antonín očí květ v uhelné kusy přikládá, neví snad o tom spíš musí, neboť muž vždycky očima širokýma se rozjet chce nad zemí a mít ji mezi nima. A jako slunce a měsíc z obou stran paprsky lásky a úrody výjíždět do jejich bran. V tu chvíli Antonín Topič malozlatý poznal těch 25 roků u pece u lopaty, v níž oči mu krájel plamenný nůž a poznav, že stačí to muži, aby zemřel jak muž, skřičel nesmírně nad světem vším. Soudruzi, dělníci elektrárenští, slepý jsem, nevidím. Zběhli se soudruzi přestrašení celí, 2 nocemi domů jej odváděli. Na prahu jedné noci žena s dětskem sténá, na prahu druhé noci nebesa otevřená. Antoníne, muži můj jediný, proč se mi vracíš v tyto hodiny? Proč jsi se miloval s tou holkou proklatou, s milenkou železnou, ohněm a lopatou? Proč muž tu na světě vždycky 2 lásky má? Proč jednu zabíjí a na druhou umírá? Neslyší slepec, do tmy se propadá a tma jej objímá a tma jej opřádá. Raněné srdce už z hrudi mu odchází, hledat si ve světě jinačí obvazy. Však černou slepotou veselá lampa visí, to není veselá lampa, to jsou oči čísi. To jsou oči tvoje, jež celému světu se dali, aby tak nejjasněji viděli a nikdy neumírali. To jsi ty, Topiči, vyrostlý nad těla zmučené střepy, který se na sebe díváš, ač sám ležíš slepý. Dělník je smrtelný, práce je živá, Antonín umírá, žárovka zpívá. Ženo má, neplač.